We count it a privilege to get to be with you this weekend. A měli jsme to velké privilegium s vámi být tento víkend. We've been to the Czech Republic several times. We heard about Kladno and finally we're here. Byli jsme několikrát v České republice a konečně jsme mohli navštívit Kladno, které jsme dali slyšeli. And already seeing some of the couples here, I can tell the Lord has helped you to be happy together and that makes us glad. A už teď vím, některé ty páry, které zde jsou a vidím, jak velkou radost mají a jsem vděčný Pánu, že my jsou v radosti. Tonight we're going to begin with God's design for marriage from Genesis chapter 2. Dnes začneme ten večer tím, že půjdeme do 2. kapitoly Genesis, aby jsme se podívali na to, jak Pán připravil manželství. The second message will be more topical, going through several things that we have learned are the most important principles to help marriages, including marriages in trouble. A to druhé kázání, tak budeme procházet některé body, které nám pomohly v našem manželství a manželství dalších, a obzvláště, když ta manželství mají problémy. Then tomorrow we'll talk about the roles of husband and wife. Zítra budeme mluvit o roli manžela a manželky. Dealing with conflict and communication. Budeme se zabývat řešením konfliktu a komunikace. And then matters of intimacy within marriage. A potom také intimností v manželství. It may be that some of you will have questions. Možná někteří z vás budou mít otázky. It might be easier for you to write them down and give them to one of the leaders who can convey them to us. A možná bude jednodušší, abyste si je napsali na papírek a potom se dali někomu, kdo nám je dá. But for now, I'd like you to turn to Genesis chapter 2. Ale teď by vás bylo, aby jsme slyšeli v té kapitole Genesis. And we're going to talk about God's design for marriage. Někde mluví o tom, jak Pán naplánoval manželství. I am almost 68 years old. A já jsem skoro 68 let starý. I've been married almost 47 years. Skoro 47 let jsem ženatý. And the world has changed a great deal in my lifetime. A svět se hodně změnil od tu dobu, co jsem ženatý. Both in the Czech Republic and in my country, fewer people are getting married. A když Česká republika nebo moje země a lidé se žení. The great majority have cohabited before they get married. To, co je stejné, to obě ty země je, že mnoho z těch lidí žije spolu předtím, než se vykožení. The birth rate has declined significantly. A ta horodnost velmi klesá. And marriage itself has been redefined. A samotné manželství bylo i předefinované. Several years ago in my country, the court declared that a man can marry a man and a woman can marry a woman. A před několika lety v mojí zemi soud rozhodl, že muž se může oženit s mužem, žena se může oženit s ženou. I was actually impressed that you don't have homosexual marriage yet in the Czech Republic. Jsem vlastně překvapený, že ještě nemáte homosexuální manželství v České republice. But at the same time, I know you have partnerships that function much the same way. Ale vím, že stejně máte ta partnerství, která fungují stejně. These are things we would have never imagined possible 40 years ago. To jsou věci, které jsme si ani nedokázali představit před 40 lety. In my country, many Christians want to get involved politically. A v mé zemi se mnoho křesťanů začalo zabývat politikou. They hope to be able to change the laws to make them more biblical. Navějí, že učiní ty zákony více biblické. They're free to try, A mají svobodu v tom se pokoušet o to. but I doubt if they're going to succeed. Ale pochybuju o tom, že vyspějí. And my belief is that the best way we can fight for biblical marriage is to have marriages which are biblical. A věří, že ten nejlepší způsob, jak bojoval za biblická manželství, je mít biblické manželství. As the world becomes more dark, our marriages, our families should be a brighter light in the dark world. A jak se ten svět stává více a více temnější, tak potom to naše biblické manželství a naše rodina bude závidět více a více do toho temného světa. And as you think of your unbelieving relatives and even the people in your community, I hope when they see your family, they say, this is really different and it's really wonderful.
A tak když kolébá jsou ti nevěřící, ať už jsou mimo nebo i v rodině vaši příbuzní, tak toužím potom, aby si při pohledu na vaše manželství řekli, že je něco jiného. Our understanding of the origin of marriage is very important. Ale to pochopení toho, odkud přišlo manželství, je pro nás velmi důležité. It's not an institution that men have created and has evolved over time. Protože manželství není instituce, kterou vytvořil člověk tím, jak běžel čas. Marriage is designed by God. Manželství je připravené Bohem, The Bible begins in the beginning God. protože Bible začíná tu první knihu tím, že na začátku byl Bůh Human beings are not autonomous. a ta lidská stvoření nejsou autonomní. We're accountable to God. My jsme vykazatelní Bohu We're not mere animals. a nejsme jenom zvířata. We are made in the image of God. My jsme byli stvořeni k Božímu obrazu. And the events in Genesis 2 are historical events. There's a real Adam and a real Eve. A to, co se děje v druhé kapitole Genesis, tak jsou skutečné věci, které se staly, protože Adam a Eva byli skuteční. And Jesus in Matthew 19 refers back to the creation account and the origin of marriage as real historical events. Pán Ježíš v Matoušovi 19 se odkazuje na to, co se stalo v zahradě, na to manželství. Je to na něco, co bylo ustanovené, co se opravdu stalo. And so God is the one who has designed marriage. He's the one who brought together the first husband and wife. A byl to Bůh, který ustanovil manželství. On dal Adamovi ženu. And he gave them directives for how their marriage was to be run. A on ji i řekl ta nařízení, kterými se měli v tom manželství řídit. And we also believe that God's word is infallible, but it's also timeless. A my věříme i tomu, že Boží slovo je neomylné, ale že má pravdu, ať již bylo napsáno kdykoliv. Isaiah 40 verse 8 says, the grass withers, the flower fades, but the word of God stands. Záš 40 říká, že tráva schne, květiny pomíjejí, ale Boží slovo je věčné. So we as human beings are not authorized to change God's design for marriage. A my jako lidské stvoření nemůžeme měnit to, co Bůh ustanovil ohledně manželství. I'll give you a brief definition of marriage. Já vám dám menší rychlou definici manželství. Marriage has been established by God Manželství bylo ustanovené Bohem as a lifelong covenant of companionship jako celý život trvající společenství mezi mužem a ženou. It's between one man and one woman, Mezi jedním mužem a jednou ženou. and it's established in the presence of the community. A bylo ustanovené i se tou komunitou. And so I'm going to work my way gradually through Genesis 2. A já budu postupně pokračovat skrze Genesis 2. kapitolu. And in verse 18, the Lord God said, it is not good for the man to be alone. I will make him a helper suitable for him. Genesis 2:18, just that one verse. A Bůh řekl v 18. verši 2. kapitoly. Kdy řekl Hospodin Bůh, není dobré, aby byl člověk samotný. Činím mu pomoc jako jeho protější. Now, actually, when you read the words not good, this is somewhat of a shocking statement if you've been reading in Genesis. A ta slova není dobré, by měla být pro nás šokující věcí, když se podíváme na to, co předtím Bůh říkal. In the days of creation, each day it was good, it was good, it was good. Co říkal Hospodin, každý den stvoření, bylo to dobré, bylo to dobré, bylo to dobré. And now there's something not good. A najednou je zde něco, co není dobré. It doesn't mean that it was evil. Neznamená to, že to bylo zlé, It means that it was lacking, it was missing something. ale znamená to, že něco tomu chybělo. I'll give you an illustration. A dám vám ilustraci. In my former church in California, we had a home group which would meet and everyone would bring a snack. My jsme měli v tom mém předchozím sboru v Kalifornii skupinku a na tu skupinku každý nosil nějaké zákusti, sladkosti. And we had a middle-aged man who was single named Michael. My jsme v té skupince měli středně starého muže, který se jmenoval Michal. And he would make popcorn, A on vždycky dělal popcorn. but there was no salt, no butter,
just popcorn. Ale nebyl vůbec slaný, nebylo tam žádné máslo na něm, byl to jenom popcorn. And he wondered, why don't people eat my popcorn? A on si říkal sám pro sebe, proč lidi nejí můj popcorn. Said, Michael, it's not good. Michael, není to úplně dobré. Not that it was poison, Ne, že to byl jed, but it was missing something vital to make it what popcorn should be. ale něco chybělo tomu popcornu k tomu, aby to bylo něco dobrého. Most of us are incomplete alone. A většina z nás není úplný, když jsme sami. Homosexual relationships are actually trying to create a counterfeit or a substitute for what God has designed in marriage. A homosexuální vztahy a manželství se jenom snaží nějakou prázdnou kabul náhražkou nahradit to, co Pán ustanovil ohledně manželství. I actually want to give you a little bit of a warning. A chtěl bych vám dát i takové menší varování. Sometimes single people, especially women, can form such tight bonds of friendship that they're looking to that other person of the same gender to fulfill the needs of a spouse. Protože občas, a zvláště už je to, že se velmi upínají ke své kamarádce nějaké, která je stejného pohlaví a tvoří velmi pevné přátelství, které často nahrazují i její protějšek, její partnera. And it does not at all start out as an intention towards a sexual relationship, A rozhodně to vždycky nezačíná tím, že už chcou být v tom nemorálním vztahu, but they become bonded together. ale oni jsou opravdu těsně spojené. They have expectations of each other like a spouse would have. Mají od sebe i ta očekávání, která by měla z toho svého protějšku. And sometimes they fall into sexual sin. A občas padnou do toho sexuálního hříchu. I also need to mention that some people have the gift of singleness. A musím také říci, že někteří lidé mají ten dar být svobodný. In 1 Corinthians 7, Paul even commends his own singleness and says he would hope more people would be single. V 1. Korinským 7. kapitole i Pavel doporučuje to být sám dalším bratrům a sestrám jako něco, co je požehnané. But Paul's purpose for being single is very different from the reason people remain single in the world today. Ale ten Pavlův důvod, proč byl svobodný, je úplně jiný než ten důvod, proč jsou lidé svobodní dnes. In the world, people are single so that they can be free from responsibility and live selfishly. Protože ti lidé ve světě dnes jsou svobodní, protože můžou žít sobecky a v hříchu volně. Paul, in contrast, says that singleness is so that you can serve the Lord without being distracted by having to please a spouse. Ale ne, Pavel jasně říká v té 7. kapitole, že jsme svobodní a měli bychom používat náš čas pro to, aby jsme sloužili Pánu. So the reason to remain single is not so you can live a wild life, but because you believe you can serve God better. A tak ten důvod, proč jste svobodní, neznamená, že můžete žít divoce svůj život pro sebe, ale abyste ho mohli žít lépe pro Pána. There may be people among you who have chosen to be single and they have more ability to do things for the Lord. Jsou možná mezi vámi lidé, kteří se rozhodli být svobodní a můžou lépe sloužit Pánu. There are also some of you who are temporarily single. You would not like to be single, but you are single. Taky jsou mezi námi ti, kteří jsou ještě svobodní, ale nechtěli by být svobodní, ale zatím jsou. And during this season, you have special opportunity to serve the Lord that you may not have as much when you get married. A během tohoto období ale máte velikou příležitost sloužit Pánu tak, jak byste nemohli. No. Jste byli žena. I would also add that the reason to get married is because you think as a married person you could better serve the Lord. A musím také dodat, že ten důvod, proč se chcete vzít, je, že si myslíte, že dokážete sloužit lépe jako ženatá osoba. And the decision to be married is when you and this other person determine, I believe God has made us for marriage and we can serve the Lord better together than separately. A tak, jak se rozhodujete s tou druhou osobou, jestli budete spolu ve manželství,
tak si říkáte, ano, my si myslíme, že budeme moci sloužit lépe Pánu jako ženatý spolu. I want to make a few other comments about singleness. A chtěl bych udělat i komentář ohledně svobody. One is that we in the church should honor those who are single among us. My v církvi ctíme ty, kteří jsou svobodní. Sometimes they can feel left out if all the activities are families. Občas se možná můžou cítit, že jsou sami, protože ostatní rodiny ve sboru mají nějaké aktivity spolu a nemají nikoho. In my church in North Carolina, different men lead in prayer. A u nás v Karolině v církvi tak různí muži vedou modlitevní setkání. And in the main service, sometimes they'll pray for the mothers and the fathers and the children. A občas se modlí za matky, za otce, za děti. And I'll remind them, pray for the single people too. Ale já jim připomínám, modlete se i za svobodné lidi. Another aspect of singleness I need to mention is there's some people who remain single who do not want to be single. A další z těch aspektů svobody, který musím zmínit, je, že někteří, kteří nechtějí být svobodní, tak zůstávají svobodní. And this is a difficulty in a fallen world. A to je ta obtížnost v tom padlém světě. There's not a promise in the Bible that every person who feels called to marriage will be married. Protože v Bibli není zaslíbení, že každý, kdo touží po manželství, bude ženatý. And there are some people who yearn for marriage who are not able to have this. A jsou lidé, kteří touží po manželství, ale nemůžou ho dosáhnout. In Matthew 19:12, it's a verse worth reading. Matthew chapter 19, verse 12. Jesus is, I'll read the passage in English. For there are eunuchs who were born that way from their mother's womb. There are eunuchs who are made eunuchs by men. There are eunuchs who made themselves eunuchs for the sake of the kingdom of heaven. A v Matoušovi 12. verši 19. kapitoly říká padeří, jsou totiž eunuchové, kteří se už takto narodili z matčina luna. A jsou eunuchové, které činili eunuchy lidé. A jsou eunuchové, kteří se sami stali eunuchy pro království nebes. Kdo může kápat, kápej. The reality is some people who want to be married may have something physically or mentally about them that makes it difficult for them to find a spouse. Někteří lidé, kteří jsou oženi nebo vdát, tak mají fyzické nebo psychické problémy, které jim v tom bránily najít si nějakou manželku nebo manžela. And we should have compassion for those who struggle. A my bychom měli být milosrdní k těm, kteří takto zápasí. I'll make one other comment, Udělám další komentář. and that is that it's legitimate for single people to make efforts to find a spouse. Je to správné, když se svobodná osoba rozhodne, že vynaloží nějaké úsilí, aby si našla manžela nebo manželku. Several years ago, I preached in a little Baptist church Před několika lety jsem kázal v malém baptistickém sboru as a visitor, jako návštěvník Kazatel. and I preached from Ruth chapter 3. Kázal jsem z Ruth 3. kapitoly. While I do not approve of Naomi's methodology of finding a husband for Ruth, A i když jí doporučuju tu metodu, kterou Ruth činila, kterou jí poradila Naomi, I think the principle of taking effort to pursue marriage is still valid. myslím si, že ta snaha vynaložená na to, aby jsme vstoupili do manželství, je správná. There was a single lady in her mid-20s who came up to me after the service, A po tom kázání ke mně přišla jedna sestra, která byla zhruba 25 let stará. and she had been told that by her parents, just stay in our little church and someday God will send someone. A její rodiče jí řekli, zůstaň v našem malém sboru a Bůh někoho pošle. I can't find a verse for that. A já pro tohle nemůžu najít. And my sermon had challenged this in her mind. A moje kázání jí trošku vyzvalo v té její mysli. And so I said, I think you need to talk to my wife. A já jsem řekl, myslím, že si potřebuješ promluvit s mojí ženou. And she met with Caroline. Setkala se s Caroline. She managed to put herself in the sight of a man that she thought might be a good husband. Podařilo se jí
aby zaujala pozornost jednoho muže, ten si myslel, že by byl vhodný k manželství. His eyes were opened. Jeho oči byly minimálně otevřené. They're married with a child now. A jsou společně v manželství a mají dítě. As we continue, I'll ask you a question. A jak my pokračujeme, tak se vás zeptám otázku. After God says it's not good for the man to be alone, I'll make a helper suitable, what is the next thing you think happens? Jak Bůh řekl, že není dobré, aby když byl sám, až mu stvoří pomoc, co si myslíte, že dělal? Often we think, oh, well, he puts the guy to sleep and he pulls out the woman. Možná mi řeknete, uspí toho Adama a z něj dáne ženu. But that's not what he does next. Ale to není to, co on činí. Read verses 19 and 20. Podívejte se na verši 19 a 20. Hospodin Bůh vytvořil ze země všechnu polní zvěř a všechno nebeské ptactvo a přivedl je k člověku, aby viděl, jak je nastat. Jak člověk každou živou duši nazval, takové bylo její jméno. A člověk pojmenoval všechen dobytek a nebeské ptactvo i všechnu polní zvěř, ale pro člověka se nenavezla pomoc jako jeho protějšek. So the Lord brings these animals to the man to name them. Hospodin přivedl ta zvířata Adamovi, aby je pojmenoval. I think there were two primary purposes the Lord had. Myslím si, že byly dva hlavní důvody, proč to Pán učinil. One is that my understanding in the Bible is that when you name something, this is an exercise of authority. A myslím si, že ten první důvod byl, že tím, jak to pojmenoval, tak ukázal autoritu. And the design of God for the man to be the leader in the relationship was from the beginning. A to byl i ten design, který měl Hospodin na mysli, když ho učinil s akcent toho stvoření. In verse 23, he names his wife. V verši 23 on pojmenoval svoji ženu. And then in chapter 3, verse 20, he gives her the name Eve. A ve 20. verši 3. kapitoly ji pojmenoval Eva. The second reason is that as he sees all these animals, he realizes none of these is what I need. A ten druhý důvod byl, že jak se podíval na všechna tato zvířata, která mu Hospodin přivedl, tak mu došlo, žádné z nich není jako já. We see some people who have, for example, a dog, and their relationship with their dog is a substitute for children or even a spouse. A my vidíme lidi kolem nás, kteří mají ten vztah těm svým mazlíčkým, třeba psům, a ten vztah je mnohem hlubší, než který by byl k jejich dítěti nebo k jejich manželovi či manželce. I like dogs, Já mám rád psy, but I can't have real fellowship with a dog. ale nemůžu mít běžné společenství se psem. Adam needed what the Lord called a suitable helper, a helper fit. Adam potřeboval vhodnou pomoc. This also brings out part of God's design for marriage. A toto také přináší část toho, jak Pán připravil manželství. He did not create the man and the woman to be the same. He created them to be different, to fit together. On stvořil muže a ženu rozdílné, ale společně jsou jako jedno. 1 Peter 3:7 says how we husbands should be gentle with our wives because they're more delicate, they're a weaker vessel. 1. Petrovi 3:7 říká, že bychom měli být laskaví ke svým ženám, nebo jsou to křehčí nádoby. And so for those of you who are married, you probably think even in some detail about the differences you have between you. A i vy z vás, kteří jste ženatí, tak vidíte ty rozdíly v těch detailech ve vašem manželství. These differences can create conflict. A ty rozdíly můžou působit konflikt. I'm always in a hurry. Já jsem už vždycky ve spěchu. My wife is laid back. Moje žena je taková ta, která je vzadu. In parenting, there's often one who is very strict, following the rules. A ve výchově dětí to může být třeba, že jeden rodič je velmi přísný v těch pravidlech. The other may be more soft and they think they're more loving and they don't follow the rules so much. A ten druhý může být alespoň podle něj více milující a nedbá tolik na ty pravidla. There's one who's very careful with money and saving and doesn't want to spend.
Jeden, který je velmi opatrný s tím, jak se nakládá s penězi. There's another who is more free in spending, even going into debt. A ten druhý je možná až moc volný s nakládáním s penězi. These differences can be a cause of conflict, A tyto rozdíly můžou být zdroj konfliktu. or the differences can be used to complement each other and create balance. A také, ale ty rozdíly můžou společně vytvořit harmonii. A ten jeden doplňuje toho druhého. Caroline and I are very different from each other in so many ways. Já a Caroline jsme opravdu velmi rozdílní od sebe navzájem. I'll give you one illustration. Já vám dám takovou ilustraci. Every year we will go away for 1 or 2 days for our anniversary. A každý rok, 1 nebo 2 dny, tak cestujeme pryč na naše výročí. And 1 year for anniversary, we took a boat out to an island off the coast of California, Catalina Island. A jedno do výročí, tak jsme si donali loď a pluli jsme na ostrov, který je na pobřeží Kalifornie. So we get to the island, My jsme sjeli na ten ostrov. and I said, "What do you do when you come to this island?" A co uděláte, když přijedete na tento ostrov? "We'll go to the aquarium. Budete do akvária, We'll ride the boat. nebo budete jezdit na té lodi, We'll visit the casino where the Hollywood actors used to go." a nebo navštívíte kasino, tam plnili ty hollywoodské hvězdy. But what I learned is there's not much to do on that island. Ale to, co jsme se my naučili, je, že tam vlastně není moc co dělat. So our boat was going to return in about 5 hours. A zhruba v 5 hodinách se ta naše loď měla mrát. So I said to Caroline, "Well, I guess we should just sit and read for a while." Já jsem řekl Caroline, no, měli bychom si prostě jenom sednout a nějakou dobu číst. We sat in easy chairs looking at the ocean and read books. Seděli jsme v těch pohodlných židlích, bukali jsme se na oceán a četli jsme knihy. And Caroline told me that's the best time I've ever had with you on a vacation. A Caroline mi řekla, že to byl nejlepší čas, jaký měla nás na výročí. Another principle from the passage is only a woman can complete a man, only a man can complete a woman according to God's design. A podle toho, jak Hospodin připravil to manželství, tak to může být jenom muž, který učinil ženu celou, a jenom žena, která učinil muže celý. God only brought one woman to Adam. A Hospodin přivedl jenom jednu ženu Adamovi. The practice of multiple wives in the Old Testament was something God tolerated but never approved of. A ta praxe mnoha žen, jakou měli ty izraelští králové třeba ve Starém zákoně, nebyla něco, co Hospodin schvaloval, ale toleroval to. In Matthew 19, when Jesus refers to this passage, he makes it very clear that two become one. A jak jsme četli Matouše 19. kapitolu, tak té pasáži pan Ježíš říká, že jsou jenom 2 v tom manželství. Now we will read verses 21 to 23, please. Teď budeme číst verše 21 až 23. Hospodin Bůh, který mu vrhnul na člověka dlupý spálně, zatímco spal, vzal jedno z jeho žeter a to místo uzavřel na se. A Hospodin Bůh vybudoval z žetra, které vzal z člověka, ženu a přivedl ji k člověku. Člověk řekl, teď je to kost z mých kostí a maso z mého masa. Bude se nazývat ženou, protože pila z muže. So God creates a helper for the man. Hospodin stvořil pomocníka pro muže. The manner in which God did this is unusual. A ten způsob, jaký to Hospodin učinil, je velmi zvláštní. Up until now, God had created 2 different ways. Protože až do té Hospodin činil 2 různými způsoby. He spoke things into being, On řekl, a ty věci se staly pouhým jeho slovem. and then he made the animals and Adam out of the dust. A o tom udělal ta zvířata z prachu cesty. But then for the woman, he actually takes part of Adam and forms her out of that part of Adam. Ale potom to, co učinil s člověkem, je, že vzal to žebro z Adama a z toho žebra učinil Evu. And I think that the New Testament actually, in the passage that Marcus read, explains why. A myslím si, že Nový zákon za pasáž, kterou Markus četl,
Efeským 5, tak vysvětluje proč. where Paul says husbands should love their wives as their own bodies. Protože Pavel tam říká, že manželé budou milovat a mají milovat své ženy jako svá vlastní těla. Even though Caroline was not literally formed out of my side, I když Caroline nebyla stvořena z mého boku, z mého žebra, I am to love her as if she is literally part of myself. já ji musím milovat, jako kdyby byla její součástí časného těla. And Paul says no one ever hated his own flesh, but nourishes and cherishes it. Ale bude se o něj starat. And so it's a basis for how a husband should acknowledge his wife is equally in the image of God, A to je to, co musí činit muž, musí pochopit, že jeho žena byla stvořená s ním rovnoprávně, rovnoměrně před Bohem. and she is to be cared for. A musí se o ní starat. The church father Chrysostom and Matthew Henry have a beautiful poem that I'm not going to try to read the whole thing, A jeden z církevních otců, Jan Zlatý jazyk, Chrysostom, a Matthew Henry, tak mají žasnou báseň, kterou se nebudu pokoušet říct celou, but the idea is that God did not make the woman from his feet to be trampled on, ale ta myšlenka té básně je, že Hospodin neučinil ženu z Adamových nohou, aby po ní šlapal, but from his side to be beneath his arm to receive his protection. ale z jeho boku, aby byla po jeho boku, jeho ochrana pod jeho rukou a obdržela ochranu od něj. And in verse 23, we can see that the man is happy. A víme, že v tom 23. verši 2. kapitoly Genesis je člověk šťastný. He understands what God has done, Protože chápe, and he rejoices. a má radost. She's bone of my bones, flesh of my flesh. Je to kost mých kostí a maso z mého masa. Now, my understanding is everything else that the Bible teaches about marriage grows out of the seed of Genesis 2. To mé pochopení Božího slova je, že to všechno ostatní, co Boží slovo učí o manželství, vychází z toho semínka, které je zase tady v Genesis 2. kapitole. This includes the role of the husband and the wife that we read about in Ephesians. A to zahrnuje i tu úlohu manžela a manželky, který jsme četli v Efeským 5. kapitole. And in 1 Corinthians chapter 11, A v 1. Korinským 11. kapitole, in verse 3, Paul talks about how as Christ is the head of the man and the man is the head of the woman. Pavel píše o tom, že hlavou každého muže je Kristus, hlavou ženy je její muž. And then in verses 8 and 9, he also is explaining it's from the order of creation that we have the leadership of the husband in the marriage and of the men in the church. A to pak vysvětlí dále to 8. a 9. verši, kdy ukazuje na to pořadí ve stvoření, že byl stvořený nejdřív Adam, ten měl vést a my jako muži máme vést a potom byla stvořená Eva. Now, you could wish the picture would remain so beautiful after Genesis 2, A myslím, že to je jenom toužit potom, aby ten obrázek stvořený byl tak krásný i po té 2. kapitole. but with the fall into sin, this has corrupted marriage. Ale potom, co člověk padl do hříchu, tak to manželství bylo poznamenané hříchem. And in chapter 3, verse 16, there's a warning. A v 16. verši 3. kapitoly je varování. It says, your desire shall be for your husband, but he will rule over you. Kde říká, budeš dýchtit po svém muži, ale on bude nad tebou vládnout. And my understanding of these two phrases is that it will now be the temptation of the wife to take over in the marriage. Mé pochopení je, že teď bude mít žena touhu převzít ty pomyslné otěže plno manželství. The Hebrew word for desire here is the same word that's used in chapter 4. To slovo dýchtit je stejné jako to slovo, které je použité v jen verši. In verse 7, where the Lord warns Cain that sin's desire is for him, meaning sin wanted to control Cain. A když Cain and Abel,
chapter 4, verse 2. Yeah. Je po té 4. kapitole, kde Hospodin říká po Kainovi, jak toužil potom učinit tu špatnou věc, tu zjišnou věc. So the wife will be tempted to disrespect the husband's leadership. A tak tam manželka bude v pokušení ohrdat mužovým vedením. And the husband, in the other part of the verse, will be tempted to rule in a very domineering way rather than in a sacrificial way. Ale stejně tak i muž bude toužit potom vládnout opravdu skoro finanským způsobem nad svojí ženou a ne v milosti. But as we come to the New Testament, the gospel gives us hope. Ale jak my přicházíme do Nového zákona, tak nám dává evangelium naději. That marriage can be redeemed because we know the love of Christ for his church. Protože víme, že manželství může být osvobozené od riziku díky tomu, co pro nás Kristus dělal. Now, I want to spend several minutes on verse 24, Strávíme několik Genesis 2:24. veršů 24 do kapitoly Genesis. Go ahead. Proto muž popustí svého otce, tu svou matku a silne ke své ženě do jedno tělo. So these are directives that the Lord gave through Moses of marriage. A toto jsou ty věci, které Hospodin dal skrze Mojžíše, aby se zachovávaly ohledně manželství. And as someone who does a lot of marriage counseling, A jako někdo, kdo dělá hodně manželského poradenství, many of the problems people experience in marriage is because they're not following the directions that God gave in verse 24. mnoho z těch problémů, které lidé mají v manželství, je kvůli tomu, že se neřídí tím, co je napsané v tom 24. verši. This is an important verse which is quoted or referred to multiple times in the New Testament. Protože to je důležitý verš, který je mnohokrát citovaný i v Novém zákoně. So first, a man leaves his father and mother. Tak na první místě muž poslí svého otce, svou matku. And this is pictured in traditional wedding ceremonies. A to vypadá v těch tradičních kázáních na svatbách. In my country, I would guess it's similar in yours. The father walks his daughter up the aisle. A hádám, že ve vaší zemi je to podobné nebo stejné jako v té naší. To je tak, že ten otec vede tu svoji dceru tou kuliškou. You saw one of these recently, didn't you? A určitě už ten svateb máte za sebou. And his daughter is here and the man is here. Zde je ta jeho dcera, zde je ten muž. The father's in between. Ten otec je mezi nimi. And the preacher asks, who gives this woman to be married to this man? A ten kazatel se zeptá, kdo je ten, který si dává tuto ženu tomuto muži. And he says, I give, or her mother and I give her to him. A ten otec řekne, já ji předávám tomuto muži. And when I say he will put his daughter's hand into the hand of the man, On vezme ruku svojí dcery a dá ji do ruky svého otce. and then normally he goes and sits down. A normálně většinou jde a posadí se. Did you preach though? Okay, this guy went this way instead of that way. A otázka je, jestli tohle Markus mě ukázalo. But it's almost a picture like now he's no longer over his daughter. Ale to, co to vyjadřuje a ukazuje, je, že už dále není penetrance nad svojí dcerou. And he has to respect this new relationship. A musí teď respektovat ten nový stav, to nové manželství. I think it's also significant that he goes and he sits down with his wife. Myslím si, že je důležité vědět to na své dvižde a se nesí ke své ženě. There's something temporary about the relationship with our children in that they're going to grow up and they're going to leave. Protože je něco homývého v našem vztahu mezi námi a naší dětmi. But marriage is until death parts you. Marriage is until you part by death. Ale manželství je, dokud nás smrt nerozdělí. One of the problems that some parents have with letting go is that they've neglected their own marriage and it's the children that have held them together. Ale jeden z těch problémů je, že ti rodiče zanedbávali své manželství a místo svého manžela nebo manželky se vypínali více na své děti.
And I would exhort those of you as your children grow up, never neglect your marriage. A tak chci pozbudit hlavně ty z vás, kteří už mají děti, abyste nikdy nezanedbávali svá manželství, jak budou vaše děti vyrůstat. One day your children will grow up and it's just going to be the two of you. Protože jednou vaše děti vyrostou, opustí domov a pak to budete už jenom vy a vaše žena nebo váš manžel. And some older parents have found that very hard. A někteří z těch rodičů, kteří už se stali staršími, tak zjistili, že je to velmi náročné. It's also my understanding that grown children should honor and respect their parents, but they're no longer required to obey their parents because they're now a new family. A taky chápu to, že ty děti, jak vyrostou, tak ctí své rodiče, ale už jim nejsou podřízené ve všem, protože už teď jsou to manželství mezi sebou a ne s nimi. One of my little books is actually How to Love Difficult Parents. Jedna z mých knih se jmenuje Jak milovat své rodiče, to je píše milovat. Some parents try to control their married children in an inappropriate way. A někteří rodiče se i nevhodně snaží kontrolovat své děti i skrze to manželství. And sometimes it's the young couple who maybe are not ready to be independent. A možná je to občas ten mladý pár, který není připravený na to být samostatný. If you're able to leave, that means you should be able to provide for yourself and ideally have a career, have a job. Když jste připravení opustit své rodiče, to znamená, že jste připravení se sami o sebe postarat, že máte práci, která vás uživí. It's not wrong for parents to help their children financially, Není to špatné pro rodiče, aby pomáhali finančně svým dětem, but part of being ready for marriage is that you're ready to live independently. ale část toho, že jste připravení na manželství, znamená, že jste připravení žít samostatně. I think all over the world it's common sometimes for a newly married couple to try to save money by moving in with their parents. A je to vidět i ve světě, jak se často ty novomanželské páry snaží i šetřit peníze tak, že se nastěhují k rodičům jednoho z toho páru. I cannot tell you from the Bible you're not allowed to do that. Nemůžu vám říct z Bible, že vám je zakázáno to udělat, I can tell you from experience there's a lot of conflict when this happens. ale můžu vám říct z vlastní zkušenosti, že když toto učiníte, tak vás čeká hodně konfliktů. We've done quite a bit of counseling involving an in-law conflict. A dělali jsme hodně poradenství s těmi páry, které měly problémy mezi sebou navzájem. But when they're all in the same house together, conflict becomes more dangerous. Ale když jsou v jednom domě, tak se ten konflikt mezi těmi páry stává více nebezpečný. And the point of most intense conflict in my country is often between the mother and the daughter-in-law. A ten konflikt, který je největší ve zemi, je v této oblasti mezi ženou a její dcí. There also needs to be a leaving emotionally. They need to leave emotionally. Protože to znamená, že musí odejít i emocionálně. I've known of cases where the wife is jealous of the mother-in-law because her husband talks to the mother more than talks to the wife. Jestli jsme řešili konflikty, kdy ta žena byla závislivá vůči svým jiným, protože její muž se bavil se svojí matkou, s jiným více než s ní. The second element in Genesis 2:24 is to be joined. A ta druhá část v tom 24. verši je, že silné. And there are two aspects of this I want to emphasize. A jsou dva aspekty toho, které chci vás důraz. One is that marriage is a covenant made before God, Ta jedna je, že manželství je smlouva uzavřená před Bohem and that divorce is a violation of God's design. a rozvod je i porušení toho božího plánu pro manželství. In Matthew 19, Jesus said, "What God has joined, let no man separate." Matoušovi 19, Pán Ježíš říká, co Bůh spojil, člověka nerozděluje. And I realize some of you may be divorced, A uvědomuji si, že někteří z vás možná jste rozvedení. but the point would be, don't you be the one who caused the divorce. Ale
chci vám ukázat, že vy nemáte být tím důvodem pro ten rozvod. We also need to be careful to respect the marriages of others and not encourage or cause a divorce. A chci, aby jsme také respektovali a ctili manželství dalších a nepozbuzovali slepě k rozvodu. Sometimes when you've made this covenant commitment, you may run into a time where you think this is hard. A občas, když vy jste učinili tento svazek, tak vidíte, že to je těžké, že přišlo těžké období. And the marriage vows were written to prepare you for this. A ty manželské sliby byly zapsané proto, aby vás na to připravili. For better or for worse, A ty už k lepšímu či k horšímu. richer or poorer, A ty už jste bohatí či chudí. in sickness and in health. A ty už jste ve zdraví či v nemoci. Meaning if things get hard, I'm going to keep my promise. Což znamená, že když přichází těžké chvíle, já budu stále dostávat tomu svému snu. Maybe 5 years into marriage, the person is in a car accident and they're in a wheelchair for the rest of their life. Možná 5 let ho to, co se vezmete, je ten váš manžel nebo manželka, připoutám na invalidní vozí, to nevím je. Perhaps the husband is trying his hardest but never can earn very much money. Možná se muž snaží vydělat co nejvíce peněz může, ale nikdy nedokáže dělat dost. Perhaps your spouse gains weight. Možná vaše manželka nebo manžel naberou váhu. Sometimes people get married and there's actually kind of a joke in English that a man marries his wife thinking she will never change. A v angličtině máme takový vtip ohledně manželství, že muž si bere svou ženu a myslí si, že se nikdy nezmění. And the wife marries the husband expecting that she can change him. A žena si myslí, že v tom manželství toho může změnit. But when you get married, you're not just promising to love the person they are, but also the person they will be. Ale v manželství vy slibujete, že budete milovat tu osobu, kterou bude tu chvíli, nejenom tak, jak byla, když jste si ji brali. One author put it this way. Jeden autor to řekl takto. He said, "My wife has lived with at least 5 different men. Moje žena žila minimálně s 5 jinými muži. All 5 have been me. A všech 5 bylo já. I've been married to more than 5 different Carolines. Já jsem byl ženatý více než 5 Karolínám. The newlywed, Ten nově ženatý, the new mother, nová matka, the grandmother, babička, the cancer patient, ten pacient, který měl rakovinu, the counselor, speaker, and author. ta poradkyně a autorka, řečník. So you're promising to love them no matter what they become, Vy slibujete, že budete milovat, ať už přijde cokoliv. even if it's difficult. I když to je těžké. And we never want to be the one who causes the divorce. A znovu, my netoužíme potom být těmi, kteří jsou důvodem pro rozvod. And many hard marriages can be restored by the grace of God. A mnoho manželství může a bylo obnoveno milostí Boží. I think an important thing for believers is when marriage becomes difficult, Myslím si, že pro nás jako pro věřící je důležité, že když se manželství stane těžký, you make up your mind, I'm not going to be the one to quit. tak se musíte rozhodnout ve své mysli, já nebudu ten, který to ukončí, You're putting your hope in God. ale budete vkládat své naděje v Boha. He can restore what we have broken. Protože on je ten, který může napravit to, co bychom zničili. And one of the joys of doing counseling, A jedna z těch radostí, které můžeme mít, je, děláme to poradenství. if we've seen God work in couples Viděli jsme, jak Bůh pracoval v těch párech. where they go from being enemies to being friends and lovers. A viděli jsme, jak z těch nepřátel na smrt se stali ti, kteří se milují na smrt. There's another aspect, though, to being joined together. A to je další z těch aspektů, který znamená to být spojení. It's not enough just to stay married. Protože to není jenom být ženatý nebo daná. Marriage is designed by God to be the closest of all human relationships. Hospodin připravil manželství tak, že to
má být ten nejtěsnější vztah, který my máme s jiným člověkem. And so maybe you know people and they're still married legally, Možná znáte lidi, kteří jsou stále alespoň legálně spolu v manželství, maybe they're living in the same house, možná žijí ve stejném domě, but in different rooms. ale v jiné místnosti, They don't talk anymore. nebaví se už spolu. Maybe they don't want the shame of a divorce, especially if they're Christians. Možná ani nechtějí tu potupu toho, že se rozvedou. Třeba jsou křesťané. But they're falling far short of God's design that marriage should be the closest friendship you ever have. Ale selhali v tom si nevědomí, že to manželství je ten nejtěsnější vztah, který my můžeme s člověkem mít. Caroline has a talk she sometimes gives to women called The Lonely Wife. Caroline občas má ten blog, ve kterém mluví k dalším ženám, který se jmenuje Osamělá žena. And so to be joined together is not just the permanence of marriage, but it's the closeness of marriage. A to je to, co znamená být spolu, že jsme v manželství. And again, we will develop that further. A my to rozvineme potom později. And the third element is they shall become one flesh. Další z těch věcí je, že budou jedno tělo. That this is also something the world is ignoring. To je další z věcí, kterou si naprosto ignorujete. That sex is good Že sex je dobrý, in the context of the covenant of marriage. ale jedině v kontextu manželství. Anything outside of that context is a misuse of God's gift. Protože všechno, co je mimo manželství, je jenom zneužívání toho, co nám Bůh dal. It could be homosexuality, Může to být homosexualita, adultery, může to být smilstvo, fornication, which could be sex before marriage, může to být cizoložení, což znamená sex před manželství, pornography, pornografie. that, and it's not because God is trying to keep people from having a nice time. A není to tak, že Bůh se snaží, aby lidé neměli úžasnou chvíli ve svém životě. It is for our holiness, Je to pro naši svatost. but the greatest blessing experienced in God's gift is to do it in God's way. Ale to, jak my můžeme zakoušet to velké požehnání z toho daru je, když to je tak, jak to Pán zamýšlel. About 4 out of 5 couples have lived together before they get married. 4 z 5 párů žili společně předtím, než se oženili. Many more live together without getting married. Mnoho z nich žije bez toho, aniž by se vzali. They're only hurting themselves. A jenom sami sebe zraní. Most cohabiting relationships, kind of the survival time is typically about a year and a half. A taková ta doba přežití toho stavu, kdy ten muž se ženou jsou spolu a žijí spolu, ale nejsou v manželství, tak je zhruba 1,5 roku. There have been surveys done in my country A byly průzkumy, které jsem dělali v mé zemi, that show the people who are happiest in marriage které ukazovaly, že lidé, kteří byli nejšťastnější v manželství, but even also the people who are happiest sexually, ale také lidé, kteří byli nejšťastnější sexuálně, are those who have only had one sexual partner, jsou ti, kteří měli jenom jednoho sexuálního partnera, often marrying young často se oženili mladí and being faithful to that relationship. a byli věrku od manželství. There was an article in a national newspaper in America A v nějakých národních novinách v Americe byl i článek, and it was going against a lot of the conventional wisdom. který šel proti té běžné moudrosti světa. When Carolyn and I got married, we were about 21 years old. Když my jsme se s Caroline vzali, tak nám bylo 21. And at that time, that was not so unusual. A v té době to nebylo tak zvláštní. My only regret was that I waited too long. Moje jediná věc, kterou je, že jsem čekal tak dlouho. But now in my country, people begin marriage nearly 30 or later.
Ale právě teď mluví zemi se lidé žení a často čekají až do 30 a dál. And they think, well, we need to live together to know whether it's going to work. And we need to try different people to see if it's, what I want. A to, co říkají, je, no já potřebuji žít s několika lidmi, abych věděl, co chci a jaký jsem já. But it's a violation of God's design. Ale to je vzpoura proti tomu, co Pán řekl o manželství. And it actually leads to dissatisfaction in relationships breaking up. A naopak to vede k tomu, že ty vztahy jsou úplně zničené a rozpadají se. And this article claimed even that secular research showed that people who get married young and are faithful to one another have very successful marriages compared to others. Tento článek, který šel proti tomu světskému smýšlení, říkal, že je velmi dobré, když se lidé žení mladí a jsou si věrní. We're going to have sessions for men and women separately tomorrow talking about sex and marriage. A ohledně sexu manželství budeme mít setkání odděleně pro muže a pro ženy. But I'll summarize a few things. Ale já shrnu pár věcí. I see in the Bible three main purposes for the sexual union. Vidím v Božím slově 3 hlavní důvody pro sexuální sjednocení manželství. First is the sexual union is God's sign of the marriage covenant. První je, že ta sexuální intimita v manželství je i obrázek té smlouvy Boží. The two become one. 2 se stanou jedním. And it's designed by God to bind a man and a woman together to connect them not just physically but in every way. A Hospodin to připravil tak, aby muž a žena byli opravdu těsně svázaní ve velmi intimním směru v tom manželství. Paul even warns in 1 Corinthians that if you have sex with the wrong person, you've become one flesh with that person. That's created a bad bond. A Pavel dokonce i varuje v 7. kapitole 1. listu Korinským, že když máme sex nemoudře s tou špatnou osobou, tak jsme spojeni s tou osobou, ale není to dobré spojení. The second purpose of the sexual union is it was designed by God for children. A druhý důvod pro tu sexuální sjednocení je, že to Pán připravil tak, aby jsme takhle mohli mít děti. The Bible teaches that we are to be fruitful and multiply. Bible učí, že se máme rozmnožovat, být plodní. Statistically, for a nation to replenish its population, every childbearing woman has to have just over 2 children on average. A ty statistiky ukazují, že k tomu, aby země nevymřela, tak potřebuje, aby ty ženy, které jsou tam věku, by mohou s dětí měly více jak 2 děti. In my country, I think it's around 1.5 or 1.6. A myslím si, že v mé zemi jsme teď na tom porodním čísle zhruba 1,5, 1,6. In the Czech Republic, it's less than 1.3. V České republice to je méně než 1,3. I see that some of you are trying to fight against that statistic. A vidím, že někteří z vás chtějí bojovat proti té statistice. Good for you. A to je dobré. I think this is another way that we as Christians stand out. To si myslím, že je další z věcí, jak my vyčníváme jako křesťané. When I was growing up, if you saw a big family in a restaurant, you assumed they were Roman Catholic. Když jsem vyrůstal a mohl jsem v té době vidět, nebo další mohli vidět velikou rodinu v nějaké restauraci, tak byl si většina lidí myslela, že jsou to nejspíš katolíci. And now in my country, if you see a big family, oh, they must be evangelical Christians. A teď je ten trend takový, že si lidé asi říkají, a to jsou evangelikální křesťané. I'll mention one other thing in terms of a couple considering marriage. A chtěl bych zmínit i věc, kterou musí ten pár zvážit, který se chce vzít a vstoupit do manželství. We've counseled married couples who could not agree about whether to have children or not. Zde jsme dělali poradenství párům, které se manželství mohli rozhodnout. Jeden chtěl děti a druhý ne. This is something that should be settled before you become engaged. Ale něco, co byste si měli rozhodnout už předtím, než se zasnoubíte. And I would be very concerned if a healthy young person just said, I don't want to have kids. A měl bych velikou obavu, kdyby zdravá osoba řekla, no já vůbec ani nechci děti. The third aspect of the sexual union is the only one the world still agrees with.
A ten třetí důvod pro sexuální sjednocení je ten, na kterém jak jediného se shodujeme se světem. is that God has designed it to be pleasurable. A to je to, že ta intimita, sex je dobrý, je příjemný, co fakt příjem. God's design is that a husband and a wife will bring joy to one another. Bůh to připravil tak, že muž může potěšit ženu a naopak. And so, God's design is the best. A proto my můžeme říct, že to, jak to připravil Hospodin a jak připravil další věci, je to nejlepší. In my country, there are even many professing Christians who cohabit before marriage. V mojí zemi je mnoho těch, kteří říkají, že jsou křesťané ve sobě, ale žijí s někým předtím, než se vezmou. They're taking the privileges of marriage without the covenant commitment of marriage. Berou ta privilegia požehnané manželství, bez toho aniž by učinili sliby manželství a přebírali tu zodpovědnost. This is a much bigger problem than homosexuality. To je mnohem větší problém než homosexualita. And I think it's important that the church take a strong stand, even in terms of discipline, when these things happen with professing Christians. A myslím si, že je důležité, aby se církev jasně postavila proti takovému hříchu. So, to summarize, God is the one who has designed marriage. Tak, aby jsme to shrnuli, Hospodin Bůh je ten, který připravil manželství. Marriage is designed by God in a human sense to complete us. Hospodin ho připravil tak, aby nás učinil plnými, kompletními. When I talk to young men, I also emphasize your job is to complete her, not just her complete you. Když mluvím s mladými muži, tak jim říkám, váš hlavní úkol v manželství je doplnit a naplnit ženu. God has given us wise directives for marriage. Bůh nám dal ženy v manželství. And for those of you who may be single, I think this should show you the kind of marriage you should seek. A pro ty z vás, kteří jsou svobodní, toto by vám mělo ukázat, co byste měli hledat v manželství. And to be very careful to choose someone who shares these biblical ideals. A abyste byli velmi opatrní, s kým budete sdílet a s kým byste měli sdílet tyto hodnoty. And for those of us who are married, we want to strive for God's ideal. A pro ty z nás, kteří jsme v manželství, bychom měli se snažit o naplňování těchto hodnot. For the Lord's sake, Pro slávu Boží for the sake of our spouse, a pro dobro našich manželek and for our witness to the world. a pro naše svědectví světu. Amen. Amen.